Dobrý den, vážené kolegyně a vážení kolegové. Chtěl bych vás přivítat u sledování videa, které se věnuje tomu, jak je možné využít dotyková zařízení ve výuce dějepisu na základních a středních školách. Když se podíváme na historii jako vědeckou disciplínu, můžeme v té nejobecnější rovině říct, že se zabývá jevy, které se udály v dané době a na určitém místě. Při studiu historie se musíme vyrovnat nad s několika obtížemi. První obtíž spočívá v tom, že většina sledovaných jevů se udála v době, která je více či méně časově vzdálená od současnosti. Druhý pak v tom, že každý jev byl jevem jedinečným a neopakovatelným. Z tohoto důvodu nemáme možnost, na rozdíl od přírodních věd, kde je možnost si jednotlivé experimenty několika násobně zopakovat, si proběhlé jevy zopakovat nebo ovlivnit jejich výsledek. Jedinečnou příležitostí, jak zefektivnit výuku dějepisu a zároveň usnadnit žákům jejich vzdělávací proces, je využití dotykových zařízení ve výuce. Ve výuce dějepisu hraje primární roli pedagog, na kterého je kladen požadavek kompenzace zmíněných obtíží využitím didaktických pomůcek, které umožní žákům jednodušší proces výuky. Na řadě škol jsou již dotyková zařízení k dispozici a také samotní žáci a pedagogové mají k dispozici vlastní tablet, případně dotykový telefon. Pedagog by měl být schopen implementovat tato zařízení do výuky dějepisu, neboť mu umožňují využít více didaktických pomůcek současně. Já jsem hovořil o tom, že využití dotykových zařízení ve výuce dějepisu usnadňuje práci jak žákům, tak také pedagogům. Nyní bych si dovolil uvést několik příkladů, abychom měli reálnou představu, jak lze s těmito zařízeními pracovat. Nejrozšířenější didaktickou pomůckou ve výuce dějepisu je kromě učebnic historická mapa. Klasická historická mapa nám umožňuje pracovat pouze s informacemi, které jsou do ní zaneseny. Naproti tomu aplikace dotykových zařízení nám přináší další možnosti, jak s historickou mapou pracovat. Například si můžeme na jednoduchých mapách zobrazit celý územní vývoj vybraného státu za jeho celou historii. Pokud využijeme více těchto zařízení, máme možnost si nejen zobrazit tento územní vývoj nám vybraného státu, ale zároveň porovnat územní vývoj s jinými státy. Aplikace dotykových zařízení, které se věnují historickým mapám, jsou také vybaveny obrazovou galerií. Žáci tak mají možnost si prohlédnout pamětihodnosti, které se na vybraném území nacházejí, nebo si projít jednotlivé panovníky, kteří na daném území vládli. Aplikace jsou také vybaveny doplňkovými texty, nebo pokud přímo neobsahují doplňkové texty, jsou propojeny s internetem a my si tak můžeme najít doplňující informace. Já bych tady uvedl jeden konkrétní příklad aplikace. Jedná se o aplikaci History Maps of World, která je propojena s Wikipedií. Kromě toho nám umožňuje zobrazit si historickou mapu vybrané části světa na mapě aktuálního světa. Ne všichni žáci jsou nadáni stejnou měrou pro výuku všech předmětů. Aplikace dotykových zařízení do výuky nám umožňuje lépe akceptovat individuální vzdělávací potřeby jednotlivých žáků. Tato zařízení využijeme jak při výuce nadaných žáků,
tak také při výuce slabých žáků. Při výuce nadaných žáků budeme vyhledávat spíše aplikace, které přináší doplňující informace k námi probíranému tématu. Příkladem takové aplikace může být Khan Academy. Naopak při práci se slabším žákem budeme vybírat aplikace, které umožňují například pomocí hry žákovi jednodušší zapamatování probírané látky. Další příklad využití dotykových zařízení je při samostatné práci žáků, dále při zkoušení a nebo v neposlední řadě jako doplněk frontální výuky. Využití dotykových zařízení ve výuce dějepisu nám například usnadňuje práci, umožňuje získání velkého množství informací ze zdrojů nejrůznější povahy, ale také nám umožňuje zapojit žáky do vlastní badatelské činnosti. To je umožněno díky tomu, že tato zařízení jsou vybavena záznamovými prvky. Žáci tak mají možnost se nejenom teoreticky seznámit s prvky historikové práce, jako se tomu děje například při exkurzích do archivů, muzeí, případně jiných odborných institucích, ale individuálně si vyzkoušet, co taková práce obnáší. Inspirací nám může být historický dokument, který se věnuje historii významného místa. Žáci pak pod vedením pedagoga se pokusí vytvořit historický dokument, který mapuje historii jejich obce. Další inspirací může být aplikace Místa paměti národa. Jedná se o interaktivního průvodce po událostech, které jsou spojeny s dějinami 20. století. Tato aplikace využívá audioarchiv nahrávek rozhovorů s pamětníky. Pedagog nejdříve přehraje žákům vybraný příběh a zadá jim, aby se sami pokusili ve své rodině pořídit podobný rozhovor. Získané informace slouží žákům nejenom k obohacení znalostí regionální historie, ale žáci jsou schopni tyto poznatky implementovat do globálních souvislostí. Dalším prvkem, který nám tato práce přináší, je rozvoj klíčových kompetencí žáků.